Doma Niko dělaniko, dneska Lotus cheesecake. Nevím, nikdy doma nikdo cheesecake nechtěl, najednou je žádaný, takže uvidíme, jestli si pochutná synáček, i když nikdy, kdykoliv jsem ho udělala, tak ho prostě nechtěl. To je jedno. Budeme postupovat postupně, ať v tom nemáme maglajs. Takže mám tady 200 gramů těch Lotus sušenek, respektive tady na ten korpus mám ty z Lidlu, nevím jak se jmenujou, Spekulatius, spekulky nějaký. Za mě chutnají teda stejně, akorát jsou trošku tvrdší, se mně zdá, ale nevím. 200 gramů a 100 gramů másla. To máslo si rozpustíme a sušenky rozmixujeme. Rozmixuju si to a můžeme s tím mít rovnou ke sporáku. Tak tady si teda trošku rozpustím to máslo, jak se říká 100 gramů a 200 gramů sušenek. Mám to všechno, všechny ty cheesecakey já mám na 620kovou formu, to znamená pokud máte menší nebo větší, tak samozřejmě to množství můžete upravit. Těch sušenek asi ani není úplně potřeba, to můžete dát i na boky, ale můžete snížit třeba množství pak toho krému nebo tak. Tak jak je to rozpuštěný, tak tam šoupnu ty sušenky, vypnu a pořádně promíchám. Jo, musí to být s tím máslem promíchaný, dobře? Tak a jdeme s tím do té formy. Tak já tento korpus teda nepeču, já ho jenom chladím, ale samozřejmě pro větší křupavosti ho můžete upéct. Chtělo by to tak maximálně 10 minut v té troubě, ale jak říkám, já ho nepeču. Jenom ho nasypu, utlačím pořádně a nechám 4 hodinky 20 minut vychladnout v ledničce, aby to máslo stuhlo a udělalo to kompaktní hmotu. Každopádně tu troubu tak či tak už v tuto chvíli si rozehřívám na 180 stupňů. Je potřeba, aby to bylo vyhřátý. Tak, formu mám tady, nedávám žádný pečící papír, nic takového. Sušenky s tím máslem jsou mastný dostatečně, takže vůbec to není potřeba. I když někdo to dává i vymazává boky a podobně, nedělám ani jednu věc z toho. Jakmile jsou boky vymazaný, tak ten cheesecake má tendenci se od těch boků vyloženě odchlipovat, což není to, co bychom potřebovali. Takže šoupnu si to do té formy. A teďka je potřeba to pořádně upěchovat. A když říkám pořádně, tak fakt myslím pořádně, jo? Já si na to vezmu rukavicu, ne Soni, kvůli tobě si dám modrou a ne černou. Když si to tak roztento. A napřed si to neutlačuju úplně, napřed si to rozprostírám, abych věděla, kde mě co vyzbyde. A opravdu pořádně, ale pořádně umačkat, aby se nám to pak nedrobilo, protože pokud tam budou mezery, tak pak při krání si to může drobit, ne, že by to něčemu vadilo, ale nevypadá to pak tak hezky. Tak. Já vím, že ty sušenky jsou sami o sobě dost mastný, takže jsem toho másla mohla dát míň, protože já to jinak dělávám z těch normálních sušenek, co jsou, no ne bebečka, ale takový z Lidlu modrý. Jsou to ty obyčejné sušenky, co vypadají jak bebečka prostě. A ty jsou samozřejmě suší. A opět ničemu to nevadí, ale můžete teda toho másla dát míň. Dala bych míň tak o 20 gramů. Mám to utlačený a teďka si to dám do ledničky vychladit. 4 hodinky 20 minut, musí to být úplně stuhlý, takže vlastně jde o to, aby to vytvořilo jednolitou vrstvu, to znamená, aby stuhlo máslo. Za tu dobu, co se v ledničce chladí ten sušenkový korpus ve formě, tak si uděláme krém. Je potřeba 800 gramů toho krémového sýru, cream cheese. Můžete použít samozřejmě Philadelphia, což by měl být jako originál. Používají ho, že na ty cheesecakey. Za mě je to předražený úplně zbytečně a ještě to vlastně menší balení. Takže já kupuju tady tyhle 200 gramový v Lidlu nebo v Kauflandu. Jejich značky, cheese spread, nebo tam mají cream cheese napsaný. Takže mám pak krásně 4 ty krabičky, takže 800 gramů. Nasázím si to tam. Tak a teďka teda jdeme pokračovat. Každopádně cheesecake se prostě nešlehá. I když vám to v některých receptech bude psát, že si to máte šlehat,
nešlehejte. Maximálně prostě v nějakém food procesoru jakoby s nožem a točícíma, jo. Ale vůbec nevidím za prvé důvod, proč, protože je to všechno měkký a zpracovává se to úplně v pohodě. A za druhé prostě šleháním si tam naženete vzduch a bublinky a toto je snad jediný dort, u kterého je to vyloženě nežádoucí. Jo? Pak má tendenci to v troubě praskat, není to krásně krémově kompaktní, takže nešlehat. Takže takhle si to rozmíchám. Takhle to dělám právě stěrkou, protože někdy jsou v tom hustší kousky, že v tom cream cheeseu. Do toho si šoupnu 180 gramů cukru moučka. Já teda moučku nekupuju, vadí mě, jak se cuckatí a vadí mě tam prostě ty přídavné látky, které se tam podle všeho přidávají, ty protihrudkující, takže já si melu vždycky normálně cukrokrupice. Promíchám s tím cukrem zase takhle stíráním, jo? Zase žádný šlehání. I ten cukr je potřeba dobře promíchat. Cukr je brán jako tekutá surovina, takže když to nebude dobře promíchaný, tak se nám tam pak můžou srážet jakoby kousky vody. No, kousky ne, ale asi si rozumíme, že jo. Teďka po jednom zamíchat vajíčko. Těch vajec mám celkem 5. Ty vajíčka teda musím uznat, že se jako tam ručně zamíchávají blbě, ale nedá se nic dělat. A jako poslední 25 gramů hladké mouky. Není povinná samozřejmě, jo? Ale je pak menší riziko toho, že ty vajíčka se srazí, kdybyste úplně neodhadli tu teplotu nebo to přepekli, tak ta mouka tomu částečně zabrání. Samozřejmě pak ten cheesecake není úplně tak krémový, když se srazí, že jo? Takže určitě je lepší trošku krémovosti pozbyt troškou té mouky, co to v podstatě nevím co, božice a půl, než aby se nám to srazilo a praskalo a tak dále. Takže pořádně naposledy rozmíchat. Tak, kdybyste tam tu mouku přidali rovnou do sýra, ještě než tam bude vajíčko, tak je menší pravděpodobnost, že se vám tam udělá pár žmolků. Klasika, že jo, protože tohle už je takový tekutý. Ale na druhou stranu zase si to pak blbě rozmíchává jako celkově, protože to zhoustne. Takže tohle je na vás, můžete si to samozřejmě ten postup otočit, anebo prostě díl míchat, aby se rozmíchaly ty drobné cucíčky. Tak, nechám si to tady teďka odstát, občas tím takhle poklepu, aby mě zmizely ty bublinky a jdeme si mezi tím připravit tu formu, protože tím, že se peče ve vodní lázni, tak je potřeba ju obalit do alobalu ze spodu, protože žádná ani úplně nová forma netěsní tak, aby se tam nedostala ani kapka vody. Pokud to nechcete pést v plechu ve vodní lázni, jak kdyby, tak dejte aspoň plech na dno trouby s tou vodou, ať je tam prostě nějaká pára. Zase to pomáhá té šťavnatosti a krémovitosti a věřte mi, že je to fakt rozdíl. Tak jako je rozdíl, když se cheesecake peče v konvektomatu, kde za mě je úplně nejlepší. Jo, protože si tam člověk navolí přesně, co chce, i tu páru a tak. Tak, necháme odstát a jdeme na tu formu. Tak na tu formu si takhle dávám přes sebe 2 alobaly jakože do kříže. Jsem někde, když si dávno vyčetla, už nevím kde. Já jsem předtím tu formu si motala takhle celou okolo, úplně zbytečně. Ale nebudu vás tím tady zatěžovat, protože to strašně na tu kameru je blbý. Ale postavím vlastně takhle na to tu formu a takhle ji prostě obalím. Takhle teda pěkně to, aby nám tam nešla žádná ta voda. Teďka už to máme všechno nachystaný. Trouba pořád rozpálená na těch 180. Naliju si to tady krásně do té formy. Teďka je dobré to nechat 5 minut sednout a občas u toho mírně poklepat, aby zbytek těch bublinek odešel. Mezitím si dám vařit vodu do konvice a nechám si u těch 5 minut pak jakoby vystydnout, protože si to budeme lít na plech. Tak, máme to odstátý a jdeme šup na to. A teďka si teda naliju do toho plechu tu vodu, která jako prošla varem, ale odstátá, asi těch 5 minut. Tak, abych to měla aspoň do části té formy a jdu s tím teda do trouby. 15 minut na těch 180 stupňů,
pak slumit na 115, maximálně 120 a kolem 3/4 hodinky 50 minut. Rozhodně minimálně prvních půl hodiny neotvírat troubu, ani za boha. Pak samozřejmě, až se nám bude blížit ta 40, dejme tomu minuta, tak už otevřeme, zkontrolujeme, poklepeme, střed musí být jakože hotovej, ale cheesecake se musí celé ginglat, takže já jdu na to. Tak měla jsem to teda v troubě 15 minut na těch 180 stupňů a pak 43 minut na 115. Teďka to samozřejmě musím vytáhnout z té vody a nechat vystydnout. Ale i z té trouby jsem to vytahovala až po další 4 hodině s tím, že trouba zůstala vyplá, otevřená a chladlo si to mírně prostě v té troubě, aby to nedostalo jako takový šok. Teďka to vytáhnu z té vody, nechám to vystydnout a pak to dám ještě vychladit do ledničky. A pak už budeme dělat tu polevu na to, dozdobíme si to a budeme dlabat. Tak potom, co ten cheesecake se krásně vychladil, měla jsem ho tam přes noc, tak je potřeba si udělat tu polevu z té lotusové pomazánky, z toho biskofu. Mám radši na chuť to crunchy s těma kouskama, ale na tu polevu se bohužel víc hodí ten hladkej. A toto má 400 gramů, použiju asi půlku. A dám si to do kastrolku rozpustit, dám si to do vodní lázně, takže jdu na to. Vevnitř mám teda, jak jsem říkala, vodu a rozpustím si to. Je dobré to rozpustit dřív, než to stihnete sežrat. Tak krásně už se to rozpouští. Pomaly, pozvolna rozpustit. Doporučuji si tam dát něco jiného než lžičku, protože už mě teda pěkně pálí. A když už je to takřka rozpuštěný, tak já to vypínám a už to nechám dohřát jenom tak, protože nepotřebuji, abych to měla jako úplně vřelý na ten cheesecake, který mám studený, protože samozřejmě by to začalo hned tuhnout a nebylo by to úplně ideální. Takže já už to nechám jenom dorozpustit takhle a jdeme si to polejt. Tak, tu pomazánku mám rozpuštěnou a teďka samozřejmě ten cheesecake po pobytu v ledničce trošku vypotí tekutiny, takže já vždycky, aby to líp pak přilnulo, tak to takhle utřu jenom mírně tím papírovým kapesníkem a jdeme si to teda polit. Jo, tady to mám takhle rozpuštěný. A teďka to teda samozřejmě potřeba rozlit, než mě to zatuhne. A takhle to dám teda zase vychladit do ledničky s tím, že tohle už nebude trvat tak dlouhou dobu. Ta lotus pomazánka tuhne celkem rychle, je to tenoučká vrstva, takže nechám to tam hoďku, maximálně 2, jak budu mít čas. A pak už si to dozdobíme a nakrájíme. Dokud nám ten cheesecake chladne, tak je potřeba si samozřejmě udělat ještě něco na ozdobu. Můžete samozřejmě si dát šlehačku nebo mascarpone a já si udělám kombinaci mascarpone a takového ganache bílé čokolády. Takže mám tady bílou čokoládu a šlehačku. To je potřeba si svařit, respektive svařit šlehačku a pak vmíchat tu bílou čokoládu. Mezitím si tady pobouchám tu čokoládu, ať ji nemusím lámat. Jakmile mě to bublá, tak si do toho šupnu tu čokoládu. Tu čokoládu mám 100 gramů a šlehačka klasický jeden kalíček. A tu čokoládu v tom takhle rozpustím, prostě rozmíchám tak, aby se rozpustila. Vidíte, že je to rozpuštěný. Teďka to nechám vychladnout normálně tady za občasného promíchání, aby nám úplně ta čokoláda, jak bude tuhnout, nesedla na dno. A pak si to přeliju už do toho, v čem to pak budeme šlehat. A pak se to musí samozřejmě chladit v ledničce, tak jako klasický šlehačka, aby šla dobře vyšlehat, musí být v ledničce, že jo. Takže nechám si to hodinku tady za občasného promíchání a pak to dám do ledničky. Jdeme na ty cukrbliky na ozdobení. Samozřejmě bez toho, aby to nebylo krásné, já vím. Takže tady si vyšlehám mascarpone, jenom zlehka, jo, ať se nepřešlehá. Teď nám má ještě víc cukru než šlehačka, nechceme mít máslo. Každopádně nedávám žádný cukr, protože pak tu šlehačku, tu bílou ganáž, mám vlastně z čokolády bílé, plus na to ještě půjde posyp těch lotusek a myslím si, že sladký to bude až. Takže vyšlehám to mascarpone z lehoučka. Jenom prostě, aby bylo promíchaný, jde to líp než pachtlí jenom. Tak a tady
mám teda vychlazenou ganáž, tedy svařenou šlehačku s bílou čokoládou. A to si teda vyšlehám. A pak to smícháme s tím mascarpone. Jinak tady vidíte, že ta bílá čokoláda prostě netuhne tolik. Když jste měli klasickou hořkou čokoládu, tak ta ganáž už teď bez vyšlehání jako krém. Jo, a tady ta je furt tekutá. Tak zase nepřešlehat. Nechceme mít máslo. A teďka to opatrně, ty dvě věci teda smíchám. A teďka teda to promíchám. Nemusíš úplně zlehka, ale samozřejmě zmasakrovat to úplně taky nechci. Jo, naštěstí to mascarpone dost hustý, tady nám stuhne i ta bílá čokoláda v té šlehačce, nebo ta ganáž. No a teďka už jdeme jenom vydat ten dort, vydat do z formy a nazdobit. Takže před tím odděláním z té formy je potřeba to samozřejmě obět kolem dokola. Tak, povedlo se to sundat krásně. A teďka si teda přendám na něco, nazdobím a budeme moct krájet. Tak, tady je potřeba teda to sundat z té formy vlastně ze spodu. Jo, takhle se to jednoduše podebere nožem. Tady ty lotusky jsou fakt mastnější než ty běžné sušenky, z čeho se dělají ty cheesecakey. Takže to jde pěkně. Pěkně to odskočilo. A já s tím jdu tady na ten velký pizza talíř. Naplním si zdobící pytlík. Já mám radši tu jenom kulatou špičku, ale samozřejmě si můžete dát takovou tu řezanou, abyste to měli takový tak, mám prostě jak klasický šlehačkový ty. Mám tady pytlík. Bude to jako jednorázový, ale já si ho vždycky umeju a pokračuju dál. Naposled jsem asi dělala něco menšího, tak si ustřihnu tu špičku trošku víc. Tak, zvohnu to, aby mě to neteklo rovnou. A dám si tam ten krém. Tak nazdobte si tam, co chcete samozřejmě. Víte, že já v tom zdobení neexceluju. Teďka teda si tady trošku nadrobím těch sušenek. Jo, na tohle si nebudu špinit mixer. To rozdrtím jenom prstama. Tou drtí si teda posypu to mascarpone. A teď už stačí si naznačit ty řezy a na každý řez dát kousek sušenky. A teď mám to naznačovátko. 12 nebo 16 kusů, takže určitě 12. Máme to mít na 12 kusů, takže potřebujeme 6 těch lotusek, protože tam budu zapichovat půlku. Sem teda dávám normální lotusky a ne ty fejkový. Překrojím to na půl. A teďka do každého toho naznačeného kusu píchnu kus té lotusky. Máme hotovo. Teďka vychladím tak 3 hodinky a můžeme krájet. Můžete zkusit nůž ponořený do horké vody a otřený. Takže tady mám teda tu horkou vodu. Na chvíli ponořím ten nůž, utřu. Je potřeba vždycky před každým dalším zakrojím ten nůž utřít, aby to nebylo popaplaný. Tady mám ten kus, který chci servírovat a už si to jenom nandám na talíř. A já vám přeju dobrou chuť.